Ahoj, pojďme se vrhnout na program Blender. Tento program je poměrně složitý a proto si dneska ukážeme nejdůležitější ovládání tohoto programu. Zrovna tato část bude opravdu hodně důležitá, takže dávejte dobře pozor. Ukážeme si zejména dneska tři věci. První věc je, jakým způsobem si budeme vlastně objekty ve scéně, nebo respektive ne objekty ve scéně, ale náš pohled na tu scénu upravovat, abychom viděli, co kde je. A potom si budeme ukazovat, jak samotným těmi objekty, řekněme, posouvat. A potom si budeme ukazovat, jak objekty přidávat. Takže pojďme na to. Začnu teda alespoň rychlým jakoby přehledem, co teďkon aktuálně vidíme. To největší okno, které tady je, je vlastně ta naše scéna, je poměrně jakoby rozsáhlá, zatím tam jsou jenom tři objekty, ty objekty, které vidíme, je světlo, krychle a kamera. Myšleno tím jakoby opravdu natáčecí kamera, protože program dokáže vytvářet videa, takže ta kamera nám ukazuje, co je vidět. Jo, ta scéna může být mnohem větší, než je záběr té kamery. Zde vidíme, vlastně tady je Scene Collection, což je vlastně jakoby seznam objektů v té scéně, doslova sbírka scény, čili sbírka objektů té scény. Tady vidíme nějaké vlastnosti těch objektů, pokud teď mám kameru, tak ta je někde posunutá, pojďme na to. Krychle vidíte, že je v počátku. Je to 3D program, to znamená, v tomto programu se pracuje s třemi osami. Tady vidíme jakýsi náhled, kde vidíme, jak to máme pootočené, a abychom viděli, protože tady vidíme třeba ta červená je osa X, to je tady vidět krásně, ale aby jsme věděli, kde je plus a kde je minus, to znamená, teď to máme otočené tak a doleva je plus a doprava minus, protože standardní pohled je třeba tento, kde vidíme, že to X roste směrem doprava a klesá směrem doleva. Jo, ten náš pohled, prostě teď na to koukám nějakým způsobem ze spodu, tak to vypadá prostě divně. Tak. Zde můžu v tomto kolečku chytat takto jakoby a otáčet si to. Pokud chytnu levým tlačítkem, stisknu, budu držet ho, tak můžu otáčet. Úplně stejně, nemusím mít tu myš v tom kolečku, můžu otáčet tak, že podržím kolečko myši. Otáčím, jak potřebuji, je potřeba si to vyzkoušet, ale není to nic těžkého. Tady jsou nějaké ikonky, které nám něco ukazují. Tady to plus je samozřejmě přiblížení oddálení, ale úplně stejného efektu dosáhnete tak, docílíte, že budete používat kolečko myši. Pokud budete točit kolečkem myši, tak budete přibližovat, oddalovat. Pak je tady posouvání. Náš pohled posouváme. Stisknu tlačítko na té ručičce a pohybuju tu scénu. Úplně stejně to funguje tak, že zmáčknu klávesu Shift a kolečko myši a posouvám. To já používám rychlejší, protože mi to přijde rychlejší, než klikat sem. Pak je tady kamera, je to napsáno přepnout na pohled kamery, tak já to zmáčknu a vidíte, ta kamera je natočená v tom základním jakoby pohledu, je natočená na tu krychli. Jo, potom tu kameru, myslím, že třeba i hýbat. To znamená, já v podstatě, když budu chtít dělat animaci, tak můžu udělat dva přístupy. Jeden je, že budu mít tu kameru napevno a budu hýbat těmi objekty před tou kamerou. A nebo naopak budu mít prostě napevno ty objekty a tu kameru budu hýbat mezi nimi a bude se mít, co uvidím. Jo, takže typicky první příklad by byl, že plácnu, je to kamera, která zobrazuje silnici a po té silnici pojede auto. No, ten druhý případ, že mám dům a já tou kamerou pohybuju se po tom domě. Tak já se vypnu zpátky. Říkal jsem, že budu vám říkat ty klávesové zkratky, takže pokud se zaměříme na alfanumerickou, a pouze na numerickou klávesnici, tak klávesa 0 nás přesně zapíná a vypíná ten pohled té kamery. Tak, poslední tlačítko, které tady nalezneme, je přepnutí mezi perspektivou a ortografickým zobrazením. Takže, co je to perspektiva? Perspektiva je vlastně vlastnost, kterou se setkáváme v běžném životě naprosto normálně,
A to je to, že vlastně objekty, které jsou k nám blíže, se zobrazují větší než ty, co jsou dál. To znamená, když budu mít dvě úplně stejná auta a jedno ode mě bude 50 metrů, tak mě bude připadat z mého pohledu větší než to, které je o dalších 50 metrů dále. No ale 3D programy to dokážou vypnout. Ona ta perspektiva se dá i jako v běžném životě celkem smazat. Jo. Představte si, že stojíte před panelákem a tak ta nejbližší stěna je prostě pro vás hodně větší než ta zadní stěna, která je stejně velká rovnoběžná s ní. Ale ve chvíli, kdy od toho paneláku budete hodně daleko, že ten panelák bude hodně malinkatý, tak už ten rozdíl neuvidíte. Jo? Ale tady každopádně si to můžeme vypnout. Všimněte si, že ten pohled se hodně změní. A ten rozdíl je, že když to vidíte tady v té perspektivě, tak vlastně tohle nejsou už jakoby čtverečky, to už se nějak mění v nějaké jiné útvary, nějaké obdélníčky. Když to zapnu, tak to budou vždycky čtverečky. Jo? To znamená čtverce. Já raději pracuji v tom ortografickém režimu, ale je to různé. Kdybyste to chtěli na klávesnici najít, tak je to pětka na numerické klávesnici. Tak, toto je nějaké základní ovládání. Je to opravdu důležité, že to chci posouvat, otáčet. Ještě jednou to zopakuji. Kolečko myši otáčím se shiftem a kolečko myši posouvám. Pohled kamery 0. A přepnutí mezi ortografickým a perspektivním zobrazením je vlastně pětka. Tak, když už jsme u té vlastně jakoby numerické klávesnici, tak tam jsou strašně důležité některé věci. Já ale než to začnu ukazovat, tak udělám jednu věc. A to je to, že si teď je ten model zobrazený takzvaně jakože pevný, že tady vidíme ty stěny, ale já si ho zobrazím pouze jako drátěný model. Zmáčknu klávesu Z a přepnu se na wireframe. Mimochodem je to zase věc, kterou vidím tady nahoře, nějakou ikonku. Takhle je ten solid a takhle ten wireframe. Jo? Je to všechno, je to teď krásně tady vidět. Dřív, kdo pracoval se starší verzí Blenderu, tak tyto věci, tyto ikonky tady nebyly. A bylo to poměrně obtížné ovládat ten program, teď ho hodně zjednodušili, to ovládání. Tak a teď k té numerické klávesnici. Pokud zmáčknu jedničku, tak se mi objeví pohled zepředu. Ono se mi to tady hezky napíše. Jednička je pohled zepředu. Pokud na krychlí koukám zepředu, tak přesně vidím jenom čtverec. Docela zajímavé na tom je to, že když vypnu ten ortografický pohled a půjdu na perspektivní, tak vlastně teď je vidět, že to není čtverec a že jsou to dva soustředné čtverce. Protože ta vzdálenější stěna té krychle je dál a tudíž vypadá menší. Když to trošku takhle pootočím, tak vidíte, ta zadní prostě bude menší a bude takhle uprostřed. Jo? Jednička, pohled zepředu, dokonce to rovnou zapne ten ortografický režim. Trojka je pohled zprava a sedmička pohled ze zhora. Pokud k těmto klávesám zmáčknu klávesu CTRL, tak CTRL 1 je pohled ze zadu, CTRL 3 je pohled zleva a CTRL 7 je pohled ze spoda. A když se budeme tady ještě pohybovat na té numerické klávesnici, tak je tady ještě, jsem neříkal, dvojku, čtyřku, šestku, osmičku, což jsou šipky, které mi vlastně otáčí nějakým způsobem náhled na tu scénu. Jo, třeba teď si vidíte, teď na to koukám vlastně ze zhora, protože vidíte, že to světlo jde jakoby směrem dolů. Ale to je obecně problém vlastně 3D programů, že my někdy se nám zdá, že třeba, já nevím, teď ukážu třeba, to zkusím oddálit, ale teď třeba vidím, že se takhle zakrývají se ta kamera a to světlo. Jo, čili že mohl bych třeba nabít nějakého dojmu, že jsou v sobě. No a když se kouknu z těch různých pohledů, zprava, zleva nebo ze zhora, tak vidím, že jsou prostě někde jinde. Jo, tak kvůli tomu,
že je opravdu těžké jakoby se vyznat v tom prostoru. A to je ostatní důvod, proč taky tento program chci dělat, protože krásně prostě budeme trénovat nějaké prostě prostorové vnímání, tak tak je potřeba hodně jakoby měnit ty pohledy, abychom viděli, kde co je. Ještě jednou ukážu, že jsem tady měnil to na to pevné zobrazení, solid. Jo, je to i klávesová zkratka teda Z, takže wireframe nebo solid. Ještě tady třeba renderované, ale to nedoporučuju, protože to je, tam jsou třeba vidět i stíny, ale jako samozřejmě to pomalejší o trošičku. Takže pokud máte pomalejší počítač, tak doporučuji buď ten solid, anebo ten wireframe. Tak nechám třeba ten solid. Tak, teď máme základní změnu pohledů do té scény. To je velice důležitá věc. Bez toho nejde pracovat. Já ještě ukážu další věc, že vlastně tady máme zapnutý nástroj pro výběr. To znamená, já můžu klikat normálně levým tlačítkem a vybírat ty objekty, můžu takto vybrat třeba oba dva objekty najednou, takže takto vybírám. Tady vidíte, je napsáno toho kurzor, je tam takový jakoby červeno-bílý záchranný kruh nebo kružnice červeno-bílá. My vidíme i tady a každý ten a to je jakoby takzvaný 3D kurzor a ten nám vlastně říká, kde se budou vytvářet nové objekty. To znamená, když já ho kliknu někam sem, tak se přesunul nějakým tímto způsobem. Jo? A teď je otázka, kde on se vlastně jako objevil, jestli je nalevo od té krychlé, jestli je nahoře, nebo jestli je až tady vzádu, jakoby někde u toho, jo, vidíte, je někde tady vzádu, ale úplně stejně by mohl být nad tou krychlí takhle vlevo, protože opravdu ten pohled někdy mate, proto jsou potřeba umět pracovat s těmi pohledy. Tak, a teď vytvořím nový objekt. Pro vytvoření nového objektu je tady Add, zase klávesová zkratka Shift A, úplně stejné menu a zobrazí se vlastně co chci vytvářet. Prozatím budeme pracovat čistě jenom tady s tím mesh. Mesh je vlastně síť, ze které se vytváří objekty. V podstatě všechno, co tady budeme jako vytvářet, tak nějakým způsobem, aspoň v 3D grafice, funguje tak, že máme jakési body, nebo chceme vrcholy těch objektů. Mezi těmi vrcholy může být hrana a někdy ty vrcholy můžou vymezovat stěnu. To znamená, takhle, když se podíváme na tu krychli, tak ta má samozřejmě 8 vrcholů, 12 hran a 6 stěn. Tak, co tady můžeme přidat? Víte, tady to opravdu hodně světla a tak dále. Zatím opravdu pojďme na ty základní objekty. Když sem přidám plane, tak plane je vlastně jakoby jenom taková plocha. Já si ji teď zvětším, ačkoliv zvětšování budu ukazovat až za chvíli. Tak ji zvětším nějak pořádně. Tak, jsou tu další věci, můžu přidat další krychly, což nechci, jenom kružnici, to zase úplně užitečné není, to není, že jo, 3D objekt. Pak jsou tady dva druhy, jakoby koule, pak je tady válec, pak je tady kužel, pak je tady torus, což je takový ten klasický donut, jakoby v podstatě, jo, takže pojďme ještě něco přidáme, já přehodím ten kurzor někam sem a přidám ještě něco. Přidám, co bych tady, opičku. Tak v GIMPu, jestli si vzpomínáte, tak byl jeden takový speciální styl štětce, stopy, a to byla taková ta zelená okurka. Tak Blender má tady svoji opičku, jmenuje se Susan. Je to, myslím, něco podle toho filmu Jay a mlčenlivý Bob vrací úder, tak tam, já jsem to neviděl, tak tam prý mají nějakou opičku, ta se jmenuje Susan, takže podle ní je to pojmenované. Tak, takže teď jsme si ukázali už tu druhou věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, a to je přidávání objektů. A teď půjdeme na tu třetí,
A to je, že budeme nějakým způsobem ty objekty s nimi jakoby hýbat. Já si označím tu krychli a vidíte, teď jsem si překliknul tím kurzorem, protože tady nemám ten vybírací, tak já vyberu ten kurzo, tu krychli a budu teď s ní nějakým způsobem pracovat. Ukážu tři různé věci. Posunutí, otočení a zvětšení. Nebo i zmenšení. Jo, to samozřejmě je stejné. Tak, tady zároveň doporučuji, koukejte se sem, protože tady vidíte jak nějakým způsobem třeba teď zrovna umístění. Tak, já si tady kliknu na Move a už ji můžu, tady se mi objeví, to je důležité, tady se mi objeví vlastně zase ten osový kříž a tentokrát jsou tu šipky a plus jsou tady takové nějaké jako plošky. Tak pojďme si to vysvětlit. Když já chytnu za tu červenou šipku, tak to je přesně osa X a budu s tou krychlí hýbat pouze ve směru osy X, když se mi tady ta osa teďko jakoby znázornila. Když chytnu za tu zelenou, hýbu pouze ve směru osy zelené. Všimněte si, jak se mi tady mění umístění. Umístění té krychle. Jo, jsem to někam posunul. Samozřejmě osa Z je nahoru dolů. Pokud přidržíte kontrol, tak se to posouvá o nějaké jednotky konkrétní. Jo, já kdybych to tady vrátil do zpátky do nuly, do počátku vrátím tu krychli a teď bych chtěl nahoru a budu držet kontrol, tak si všimněte, že mi to skáče po metrech. Jo, takže já dám takhle teď je metr nahoře. A naopak, když budu chtít, aby to nebylo takhle, aby to bylo hodně jemné, tak zmáčknu Shift a ona se pohybuje velice pomalých jakoby částech. Nicméně, pojďme se ještě ukázat, tak to je docela jednoduché. Pojďme se podívat, jak je to tady s těma ploškama. Tady třeba ta zelená ploška vlastně říká, že se budu pohybovat ve směru osy Z, osy X, ale ne ve směru osy Y, to je ta zelená. Lépe to bude vidět, já teď posunu takhle dolů. Vidíte, jak vlastně ta plocha, kterou jsem sem dal a tak rychle, jak ta plocha prořízla tu krychli. Tak já teď budu pohybovat tak, abych tu krychli nepohnul směrem nahoru, čili nepohnul jsem s ní ve směru osy Z. To znamená, chytnu tady ten modrý čtvereček, že on to je to čtvereček, ale v podstatě teď to vypadá jako nějaký rovnoběžník. A všimněte si, že posouvám tu krychli, ale neměním ten řez tou krychlí, jakoby, jo, pořád ona je stejně potopená do stejné jakoby výšky, i když tam v dálce už to tak vypadat nemusí, ale je to prostě tak. Takže takovýmhle způsobem, k tomu jsou tady ty plošky. Já to vrátím tady zase do počátku, tu krychli, a říkal jsem, že mám rád klávesové zkratky, takže pro posunutí je klávesová zkratka G. Ono ji tady i najdete, zjistíte, že tam je G. To, že dám G, tak ona se posouvá nahoru, dolů, doleva, doprava ve všech směrech. Ale to já dost často nechci, tak já chci třeba, aby se hýbala pouze ve směru osy Z. Takže když se zmáčknu G, ona se hýbe, zmáčknu Z a ona se hýbe pouze nahoru a dolů. A když chci, abych posunul přesně teď dvě jednotky, nemůžu to trefit a nechci držet ten kontrol, tak můžu napsat dvojku a ona se pohne o 2 metry. A můžu klidně znovu Gčko, Y, 1. A posune se ve směru osy Y o 1 metr. Nebo teď dám G, Y, minus 2. Tak teď se posunula o 2 metry zase v protisměru, nebo do mínusu, a jestliže předtím byla o 1 metr do plusu a teď jsem o 2 metry do mínusu, tak vidíte, že celková ta její poloha na ose Y je minus 1 metr. No a kdybych chtěl nějakou klávesovou zkratkou simulovat tady ty plošky, to znamená, teď ji budu chtít posunout tak, aby se nezměnila jakoby ve směru osy Z, tak napíšu G a místo jakoby osy Z, protože to by posouvalo se podle osy Z, tak napíšu velké Z. Čili zmáčknu Shift a zmáčknu Z. A všimněte si, ona úplně stejným způsobem
On to tady není vidět, protože ona je na zadku o 2 metry vejš, jakoby, čili nemá ten řez s tou, ale věřte mi, že to tak je. Tak. Takže jo, tady s tou vidíte, nebude mít jakoby problém, nějak se nezvyšuje. Escapem to vždycky zruším. Jo, jakoby je docela dobré se naučit používat escape, pokud udělám něco, co se mi jako nelíbí a ještě jsem to nesplnil, jakoby nedokončil, tak dám escape a ta operace se zruší. Tak to je posouvání. Pojďme dál, pojďme na otáčení. To je rotate, zkrátka R. Já ukážu tady. Objeví se tady zase v barvách těch os jakési kružnice, které mi umožňují hýbat nebo otáčet pouze ve směru té dané osy. Nebo okolo ní. Jo? Čili zelená kružnice, když tak budu hýbat, tak si všimněte, naznačí se tam zeleně ta osa a ukazuje se mi, okolik, že se otáčím jenom podle té osy, té zelené. Když budu držet kontrol, tak to půjde po 5 stupních, když naopak to budu chtít jemný, podržím shift a vidíte to po desetinkách stupní. Tak, já to tady dám třeba o 45 stupňů, tak bude pootočená. Dobrá. Tady k tomu není moc co víc dodávat, než jen to, že opět klávesová zkratka. R jako rotace, X a 45. Posunul jsem ji i o 45 stupňů podle osy X a teď tak rychle vyloženě stojí jakoby na té špičce. Jo, to bude vidět při pohledu ze předu. Vidíte? Pohled ze předu, pohled z boku. Jo, a já bych to mohl poupravovat. Ona opravdu stojí tady na té špičce. Tak to je otáčení. No a pak jsem sliboval nějaké zvětšování, zmenšování. Tak já možná tuto krychli smažu, zmáčknu delete a vložím si někam novou krychli, aby to bylo vidět. Tak mám tady novou krychli. A pojďme se podívat na zvětšování, zmenšování. Opět se mi tam objeví ty tři osy. A ono to znamená, že já totiž můžu zvětšovat takzvaný jako anglicky scale, že jo? Znáte, to je měřítko, to není vyloženě jako zvětšit, zmenšit, to je jako měřítko. Tak já můžu teď pouze třeba z té krychle, ne že budu ji zvětším na dvojnásobek, ale že ji prodloužím takhle, jenom ve směru té osy X. Jo, je to vidět? Nebo zmenším. A takhle ve směru osy. Osy Z. A samozřejmě teď ji zvětším tak, že ji třeba nebudu chtít, chci, aby to bylo zůstalo stejně široké, takže nebudu chtít, aby se to podle osy Y. Tak chytnu za tu zelenou a vidíte, zvětšuju, zmenšuju. Takže z toho dělám větší nebo menší objekt. Tak, já to trošku vrátím, protože chci zase krychli. Aha. A tak, nechám si tady krychli a ukážu to, jak to vypadá, pokud budu používat klávesové zkratky. Takže scale, opět vidíte, že se jedná klávesová zkratka S. Takže dám S a teď můžu odjet myší dál a zvětšuji, nebo blíž a zmenšuji. Tady je to takové hodně jakoby zajímavé, ono to platí i u těch předcházejících operací, ale tady u toho je to nejvíce vidět. Když já zmačknu to S, tak záleží, kde mám ten kurzor. Protože když ho nechám teď tady, kde je, a zmáčknu S, tak jakmile se začnu pohybovat od tohoto místa k té krychli, tak se bude ta krychle zmenšovat. A pokud půjdu od toho místa dál té krychle, tak se bude zvětšovat. Čili pokud nastavím jako teď, tam mám velkou vzdálenost, tak to zmenšování bude takové hodně jemné. Jo? Ovšem, když bych dal malou tady vzdálenost a zmáčknul to S, tak to zmenšování bude hodně rychlé, i to zvětšování. Jo, protože prostě záleží na tom, kde jsem tu operaci začal vytvářet, kde byl kurzor myši, když jsem tu operaci začal vytvářet.
A samozřejmě můžu to dělat i podobnými příkazy jako u tého otočení. Můžu dát scale, x a třeba dvakrát. Čili teď jsem zdvojnásobil ten objekt, roztáhl ho na dvojnásobek z hlediska osy x. Všimněte si, je tady scale x dvojka. A můžu dát mu sx a znovu dvojku. A je tady čtyřka. A dám sx a znovu dvojku. A teď hádejte, co tam bude. Jestli si myslíte, že šestka, tak je to šp... Ale. Jestli si myslíte, že šestka, tak to samozřejmě ne, protože já to pokaždé sx2 zvětším na dvojnásobek, čili tady bude osmička. Jo? Není to, že by se to přičítalo, ono se to mezi sebou vlastně násobí, protože když něco zvětším na dvojnásobek a pak na dvojnásobek a pak na dvojnásobek, tak je to vlastně osmkrát větší. Tak. No a tohle vlastně jsou základní operace. Svým způsobem já jsem zapomněl, ono i to posouvání funguje tímto, že tam můžu zadat ty jednotky, takže já můžu dát G, Z, 1 a ono se to zvětší o 1 metr, ale musím být jakoby tady mít nakliknuto, ne tady v těch transformacích. Čiže G, Z, 1 je o jednu jednotku nahoru. Tak, teď jsem vám vlastně ukázal všechno, co jsem ukázat chtěl. Už jsme totiž tady na nějakých 26 minutách u toho videa. A teď vám dám úkol. Z těchto jednoduchých objektů, které tady jsou, vytvořte něco zajímavého. Ještě ukážu možná jednu věc a ukážu, že když bych třeba udělal strom, chtěl jsem udělat strom, tak udělám strom, tak třeba někam si dám ten kurzor, dám Shift A a vytvořím si třeba válec. To by mohl být, řekněme, kmen toho stromu. Takže dám, trošku si ho zúžím, S, Shift Z, naopak S, Z, trošku ho roztáhnu, tak pak si ho G, Z posunu směrem nahoru, ať trošku je vidět. Jo, vidíte, mám kmen stromu. Přesunu si ten 3D kurzor tady někam nahoru a vytvořím další věc a vytvořím tady ten kužel. A ten kužel tam vložím ještě jednou. A tentokrát ho posunu. A třeba bez klávesových zkratek. Tak. A řekněme, že mám takový, není moc hezký, ale mám strom. No a teď by se mi stalo, že chci vlastně ten strom, nechci ho vytvářet podruhé, chci prostě udělat les. Tak já si takhle označím se shiftem. Teď mám označené tyto tři objekty. Vidíte, že i tady je vidět, že jsou označené. A já je budu duplikovat. Tady kliknu na objekt a tady někde uvidím duplicate objects. Shift D. Je tady ještě jedna varianta. Duplicate linka. Tak já teď duplikuji objekty a někam je posunu. Jo, takhle třeba vedle. Pak udělám ještě jednou a duplikuji linket. Takže ten strom uprostřed je samostatný a tyhle dva jsou spojené. To znamená, že když já se tady rozhodnu, že tento strom chci zmenšit, tak by se měl zmenšit i ten objekt. Koukám, že teď mi to nefunguje, ale při změně barev to vždycky fungovalo. Tak já teď to nebudu řešit, proč to tak není. Kouknu se na to, až tak vám to řeknu v nějakém z dalších videí. Ale každopádně, když je to spojené, duplikované, jakoby přes to linked, tak by se měly měnit vlastnosti toho jednoho objektu a měnily by se měnit i těch linkovaných. Teď nevím, proč to nefunguje. Zkusím si to někde vygooglit. Takže to je pro dnešek vše. Já ještě jednou řeknu ten úkol. Vytvořte něco, třeba ten les nebo autíčko, prostě poskládejte z těch objektů a odevzdejte mi to přes týmy. Samozřejmě ukládání funguje nějakým způsobem. Soubor uložit a vznikne tady nějaký soubor, někam uložíte, bude to mít příponu blend, najdete to. Není to tak.
Tak, já doufám, že vás tento program bude bavit, protože ono to, jakoby, když se prokoušete tím složitým ovládáním, tak pak se tam dají dělat docela zajímavé věci. Třeba není to úplně jako třeba pro tvorbu věcí na 3D tisk jako nejlepší program, to rozhodně ne, ale dají se třeba tady vytvářet modely, které se potom dají dát do Unity nebo Unrealu, engineu, jakoby engineu. Takže se třeba dají vytvářet objekty pro hry, pokud by to někoho zajímalo. Tak, to je pro dnešek vše, takže už se těším na vaše výtvory.